Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Vaší video, myslím si, že už bude poslední, už dosti bylo. Od skoků do minulosti, tak tentokrát s japonskými letouny. Nevím, jestli stihnu všechny tři, já doufám, že ano. Začneme tím nejnižším možným rankem, který ještě já, jak říkám, se vyplatí lítat, protože jinak samozřejmě tyhle ty letadla musíte také odlítat všechny na tom prvním ranku, aby se dostali dál. Nicméně D3Ačko lítají šílenci, tohle toto je to samý bledně modrým. Zkrátka dobře, letadla na prvním ranku u Japonců jsou opravdu papírový, chytnou na křivej pohled a ve své podstatě téměř nic nikomu neuděláte, obzvlášť když proti sobě budete mít rusáky. To teda platí i následový letadla, nicméně už je to trošičku lepší, přece jenom máte k dispozici potom už 12-7 kulomet, což je pravda jenom jeden, ale aspoň něco. Tady ta Hayabusa, ta už má dva ty kulomety, takže hurá, jak se říká, nicméně vyvažuje to zase malým počtem munice, 250 kusů střeliva na hlaveň, čili 500 dohromady. Vyvrcholení by mohl být KI-45 Toryu, který není úplně špatný. Jeho obratnost je dostačující a je to ve své podstatě taková japonská 110, budu říkat. Sice hůře vyzbrojená, nicméně dá se s ní taky docela slušně potrolit. No my se budeme podívat do hry s tím krasavcem KI-43 Hayabusa. Pozor, na ně jsou dost křehký a lámou se při vyšších rychlostech a prudkých obratech. Tak, máme mapu Novou Gvineu, což je moje z japonského pohledu mapa oblíbená, ze spojeneckého pohledu mapa nenáviděná. Pochopitelně platí to spíše pro vyšší ranky, tady na těch nižších rancích to až tak úplně nevadí, ale od trojky nahoru už je to dost hrozný a úplně nejhorší je lítat tuhle mapu za spojence, když ji chytnete, tak na pátém, čtvrtém ranku. Protože Japonci většinou si berou R2Y, dvojku, to je stíhací nebo bombardér, budu říkat, ale využívá se to spíše jako stíhačka, takže to je pak nepříjemný, protože jsou tam velmi, velmi rychle, začínají samozřejmě z výšky, kdežto vy spojenci začínáte ze země. Nepříjemná věc. Příšerný, nemám to rád. Tak, já se omluvím za špatnou informaci, kterou jsem dal. Postupným expením modulů pak budete mít oba dva kulomety ráže 12,7 a nejenom jeden, takže to se omlouvám. Takže až to budete mít ve fullu, tak pak je to už lepší. Dokonce má více střeliva jak následná verze. Má to BR-ko 1,7, což koukám, že tady letí i 2,7, nicméně je to takový hodně rozházený, tak jsem zvědav. S těma letadlama není úplně jednoduchý lítat, to potom žádná, to prostě takhle. Také byla přidána možnost samozřejmě si tady dát ve své podstatě automatický anebo ručně udělaný motor. Takže když si s ním chcete vyhrát, jasně, není problém. Prostě paradajka, dá se. Já někdy prostě to využiju, někdy ne. Záleží na situaci. Počkáme si, až přiletí více těch enemáků. Ještě se rychle mrkneme, kdože se na to zúčastnil, tohoto mejdanu. Víte, že... I hráči, kteří mají nalétáno trošku víc, tak se sem jdou podívat. No, tak přestávám mít výčitky svědomí, evidentně. No, tak počkáme si. No, jak jsem kecal, tak opravdu nemusím čekat dlouho. Tak tam máme Buffalo. Buffalo by eventuálně neměl představovat žádný potenciální problém pro tento letoun, pokud budete lítat obezřetně. Tak v první řadě si Buffalo vytáhneme nahoru. To dá rozum. Víte, že Buffalo má rozum, nevytahuje se, naopak klesá na H6 káčko, ulakomil se? Ne, neulakomil se, takže zkusíme ho smahnout.
Vidíte, že moje střelba je tristní. Ups, tak dostal do pilota. Na prvních rancích a druhých rancích se to stává poměrně často. Kobra P400 mohl by být dosti značný problém, je rychlá a mohla by vám způsobit značné bolístky. No, uvidíme, jak se zachová. Tamhle ještě Wildcat, dobromyslný čmelák, ten nepředstavuje vážný problém pro váš letoun. Je to spíše neohrabaná krabicoidní bestie, sice vyzbrojená poměrně solidně, nicméně nemá smysl se ho moc obávat, obzvlášť když máte výškovou převahu, jako teď v tomto případě. Já opravdu si myslím, že nemá velký význam se dělat starosti s tímto letounem. Ale další kobra. Takže máme trošku dilema. Nicméně koukám, že KI-44 to řeší za mě, mé dilema. A já se tedy budu podívat tamhle na toho rašťáka. Musím se přiznat, že po posledním peči mě dost výrazně klesly FPS. To až o 100 FPS. Bylo dobrým zvykem, že jsem měl opravdu 100, 130 FPS. I 180 podle toho. A teďkon najednou mám pouhých 50. Tak nevím, kde soudruzi z NDR udělali chybu. Táhneme klapky. Klapky vytahujte, nebojte se jich. Víte, že kobra volí ústup. Ještě trošku dáme. Máme už jenom 280 nábojů. Katalína není nebezpečná. Trošku mu rozbijeme ocasní plochy. He, panečku nesportovní. Já jsem rychlejší jak on, což mě strašně sere, protože ho potřebuju dostat trošku na větší dálku. A je to. Tak, už mám opravdu jenom málo nábojů. Jak říkám, ono, problém tady na těch jedničkách, já prostě, nebo dvojkách s tímhletím letounem, to má 1,7, sice pravda. Mě to hází vejš, než by to normálně asi hodilo začínajícího hráče, ale přesto přeze všechno prostě je to pro mě dost tristní lítat tady na tom nízkým BR-ku, protože já mám furt pocit, že prostě ty lidi tady znásilňuju, jo, nějakým způsobem, protože zkrátka dobře, připadám si tady blbě, no. Nicméně, ano, já si občas taky rád zalétám, protože pochopitelně mám svá oblíbená letadla i na prvním, druhém ranku. Určitě jo, nicméně koukám ten Wildcat. Ten tamhle dost zle prohání Shockyho a KI-44. Pojďme tedy na pomoc. KI-44 sebou mázla. No, mám jenom 161 nábojů, bude to chtít přesnou dávku, což ovšem mně dělá velké problémy, jak jste si určitě už všimli. To je nejlepší, by bylo trefit do pilota, ale... Tak, ho nemůžu uklovat. Oh, přesná dávka, opět vyřazen pilot. No a já se svými 40 náboji se můžu jít vetknout akorát tak za klobou, protože už žádný nemám, no tak hurá. Musím mít bleskem na letiště se přezbrojit. Nevím, co tady bude dalšího, myslím si, že to budou bombardéři, tamhle Katalína, ještě něco, no nic, jedeme. Wichue, wichue, pryč.
No, přistávání s japonskými letouny všeobecně je poměrně jednoduché, protože jsou lehké a tudíž ta minimálka je opravdu nízká. Nicméně vždycky mějte trošičku přidáno před přistávacím manévrem. Ono potom, když by náhodou se něco nepodařilo, tak to lépe zabere. Tak teď už uberu. Dávám si tam pochopitelně klapky přistávací, to je jasný, nebo z letovky, jedno z toho, protože samozřejmě je to pohodlnější potom. No, tak jako do peřin, super. Já tam mám ještě takovou funkci, že na pravém tlačítku myši, tak mám přitáhnutí, vidíte, výškového kormidla naplno. Při přistávání výborná věc, přitlačí vám to zadek prostě k zemi a ve své podstatě téměř, nemáte šanci se překlopit na čumák. Jen u některých letounů stále tento problém přetrvává, ale je to malé procento. Po přezbrojení, pokud ještě jsou tady animáci a jsou tady dva bombardéři, což bude pro mě problém, protože přece jenom dvě 12-7, viděl jsem tam Buford a Katalínu, tak Katalínu možná, ovšem Buford, velmi rychlý letoun, pokud na tom nesedí špatný hráč, budu říkat blbě, nebo neskušený hráč, tak si to nalítne pěkně těsně k zemi, na velké rychlosti a těma 12-7, co má dvojče vzadu na zadku, tak vás pekelně osolí. Bude trošku problém. Katalína je tamhle. Ty FPSka, je to podezřelý, nevím proč tak hrozně pokleslo. Budu se muset asi podívat na nastavení a zkusit to ještě. O, nákladní loď sestřela. Pítí to. No a ještě je tady teda ten tamhle rošťák, už ho vidím, Buford. No, letí na letiště, no, toho nestihnu a někdy se zblázne. No, uvidíme. Vidíte, že Buford si to namířil přímo na letiště, pochopitelně pod ochranu AAček. Varuji vás, neleste tam. Pokud to není bezpodmínečně nutný, uvidíte, jak se ten NMAK zachová. Pokud je to frája, tak buď to vyskočí, protože uzná, že je to nesmysl a dál už pokračovat nebude, nebo vzlétne a pokusí se to s váma rozdat. To jsou samozřejmě možnosti, ale myslím si, že tenhle ten kluk toho nevyužije nějakým způsobem a prostě se bude ukrývat na letišti a bude zdržovat hru. Což mě osobně velice, velice vadí ta možnost. Zrušil bych ji a to přezbrojení bych tam dal možnost pouze jednou, jedinkrát prostě přezbrojit a tím tohle zmrzlo. Pokud potom si sednete na letiště a budete si chtít nějakým způsobem vyječkovat, jo, jak se říká, ukrýt, tak vás to vyhodí ze hry. No, počkáme si, až bude nějaká šance, nebo jestli ho sestřelí kolegové. Tak Buford to vyřešil za nás a spadnul při startu. Nepodařilo se mu odstartovat. Takže máme první hru za sebou, mám tam 3 sestřely, což není úplně nejhorší. Mně to bohatě stačí. Pěkný. No a pak tady máme takzvaně vylepšenou verzi KI-43. Je to už římská dvojka, je to vylepšený typ všechno, nicméně stále přetrvává křehkost konstrukce, to nebezpečí tam stále je. No a Battle Rating 2.0. No, musím se přiznat, že na tuhle tu mapu jsem se dlouho těšil, že bych ji mohl dostat, jsem nečekal. Tak máme tady operaci Wake Island. Málo kdy se tato mapa objeví právě v realistických bitvách. O to větší radost z toho vždycky mám, protože se točí ve své podstatě dvě mapy, a to Saipan a Nová Guinea. Takže já jsem tomu opravdu rád. Ty FPSka mě strašně drtí, teda musím se přiznat. Kdo ví, co se tam stalo? Prapodivná věc. No, tenhle ten stroj je v podstatě úplně stejný, akorát, že prostě je vylepšený o něco málo. Lepší motor, trošku jiný prostě krávovinky. Co k tomuhle z tomu říct, japonská letadla všeobecně mají dost špatnou odezvu na křidelka. S tím je nutno počítat. Naštěstí Hayabusa, omlouvám se, na to příliš netrpí, vidíte, že při menších rychlostech
ta odezva je opravdu dobrá. Je to také tou plochou, vidíte, že plocha křidélek je téměř přes půlku, bych řekl, křídla, takže tam je to, dá se to čekat, že to bude mít dobrou odezvu. Nicméně například Zero to mělo velmi špatný roll rate, jo, to prostě to obrácení okolo své osy, to bylo velmi mizerný. Takže například nůžky dělat s Zerem je holej nesmysl. No, my si počkáme na NMáky, aby se nám to neprodlužovalo. Oni určitě budou lítat někde, a je, tady se padá. Oni budou zřejmě lítat na prostředku. Letě presk. Víte, co je zvláštní? Když letíte proti Rusům s BR-kem 2.0, tak dostanete víceméně téměř vždycky vyšší BR-ko. Pokud letíte proti těm nebožákům, spojencům, tak většinou dostanou to debilní s odpuštěním BR-ko právě oni. Podívejte se na to. Pišutr P-36 Hawk, tamhle Buffalo, které je z nich, řekl bych, nejnebezpečnější. Kingfisher, lovná zvěř. Prostě podle mého názoru jednoznačně neštěstí. Jups. Víte, že on ani nezareagoval, jo, prostě. Opravdu pilot, který začíná, tak nevím, proč ho matchmaking dává sem. No, pilot high, samo sebou, jak jinak. Prostě je to prazvláštní, opravdu prazvláštní, jak si prostě ten matchmaking hraje s vlastně hráčema, kteří jsou opravdu oběť, jo, prostě já to jinak ani neumím nazvat, než že jsou obětí. Vníka, prostě otřes, no. Vůbec se mi to nelíbí prostě, proto já to nemám rád, takovýhle zvěrstva, který tady prostě jsou. Kingfisher. Co tady to letadlo dělá prostě, já vím, že prostě to lítalo, jo, všechno, to pravda, ale je to ptákovina prostě, no. Oni si z něj tady nadělají prostě sekanou, má to, tuším, jenom jeden kulometr dopředu střílející, jinak nic jinýho. Pojďte se na to, to je vyslovená poprava, jo, jak supy. Ale když poletíte proti Rusům, tak vám garantuju, že dostanete, když bych měl BR-ko 2.0, tak dostanou proti sobě 3.0. Garantuju vám to. A prostě byly by tam jaký devítky a podobné hnusy, a to by samozřejmě bylo úplně, ale úplně něco jiného. No, tak já prostě tohle to je otřesný, jako jo, to nemám to rád, ne to prostě, proto já to nerad lítám, tyhle ty opravdu nízký týry, nízký BR-ka, honit si tady někde ego na klucích, co začínají, když se na to podívejte, tak ten kluk, jo, sám jsem zvědav, úroveň 4, co si na něm vezmu do háje modravýho, 7, prostě je to neštěstí, neštěstí, neštěstí. A proto já nerad lítám první rank nebo nízké BR-ka, protože ty kluci, kteří to zkouší, si to prostě nezasloužej, aby takhle dostávali na čuňu. Je to špatně. Já tuhle tu hru ukončím, protože jsem zhnusený tím, jak prostě to dopadá, jo. Jsou tady opravdu ty spojenci dost deklasovaný. Hnus fialový. No, tak máme tady třetí a poslední hru. A samozřejmě slíbený KI-43. Ježišmarja, já jsem měl dneska těžký pracovní den. KI-45 Toriu, zabíječ draků, překladu. Ve své podstatě by se dalo říci, že to je taková japonská 110. Má to poměrně silnou výzbroj. Má to poměrně silnou výzbroj,
v podobě 2 kilometrů ráže 12,7, tady pěkně v čumáku, a tady je ještě jeden ukrytý kanon ráže 20 mm. Takže není to vůbec špatné. Plus ještě tady máte jednoho takového Zobzona, který se pokouší střílet po útočících letounech z zadního postu. Nicméně ten vám bude k ničemu. No, počkej. No, takže zdravíme Raptora. Já se obávám, že s touhletou krávou toho asi moc nepředvedu. Dobré by bylo asi s ním zkusit na bombardéry, pochopitelně, protože přece jenom tak zabiješ draků, že jo? To by mohlo něco štípat. Raptor letí na KI-44, římská jedna šoky. To vůbec není špatná potvůrka. Je to rychlý, nicméně, samozřejmě vždycky tam je něco, tak není to příliš obratné. Takže tam je trošičku s tím je problémek. No, já už nebudu moc stoupat, ono to nemá význam, protože tamhle se mi nabízí jakýsi bombardér, takže... Páni metodu... Jo, je tam, ale ještě Wellington. Toriu je poměrně rychlý stroj a docela obratný. Proto si na ně dávejte pozor, pokud letíte na něčem, co se příliš neotáčí, tak je dost dobře možné, že vás tenhle ten leton dokáže i nepříjemně překvapit. Viděli jste, wow, ty bláho, ten mě pěkně zmastil. No, Wellington, ten se nenechá. Tak. Šoky, myslím si, že ho vůbec nezasáhnul. Teď na ně ještě další Magic. A ještě Raptor, tak se na ně vystřídají všichni. Chudák malej, sice mě zasáhnul, a to dosti bolestivě, takže dost vážně uvažuji o tom, že se půjdu přezbrojit, respektive opravit, vyléčit si ty rány, vylízat. A ještě zkusíme jeden nálet, zkusíme nabrat rychlost velkou, když teďkon už ten má hodně nakoupíno. Nicméně měl bych ho dotáhnout, přece jenom Crusadera. Aha, Raptor už to taky dostal a dokonce hoří! Mein Gott, ty bláho! Tak ten Wellington se nezdá, no samozřejmě, my na ně jedeme blbě, jdeme na ně ze šestky a Raptor je váj. Sakra, mafiozo si připsal dobrý zásah. Je to zvláštní, jako jo, ale... Jezus Maria, to snad není pravda tohle to. Hrozně mě serou ty... Tyhle ty šílenosti, kdy nemůžete ve své podstatě prostě psát, jo, to je debilita. My jsme mu tam samozřejmě jako největší exoti naběhli prostě samozřejmě na šestku, tak jo, jste viděli sami, že odstrali jsme to jeden, dva, tři možná dokonce, kolik jich má mafioz, no teď to říkám přesně, tři, nádherně, sice jsem ho nakonec sklouznul já, ale nedělejte to, to je ve svým podstatě i jakoby ukázka, jak se prostě nesmí lítat, prostě takhle debilně, jako jsme to udělali my, všichni, bez rozdílu. Prostě tak v žádném případě nelétejte. Na bombardér udělejte nálet, nejlépe zepředu.
z D12, ale v žádném případě se mu nedržte za zadkem, stejně jako se to viděli právě u mě. A samozřejmě od ještě Raptora plus ještě dalšího, kterýho ten kluk štípnul. Já se ještě schválně podívám. Mafioso, vidíte, úroveň 20. Ten, myslím si, že momentálně křičí radostí, bouchá pěstí do stolu a je šťastný jako blecha. Nevím, jak to dopadlo s tím Hurricanem, kterého tady pronásledoval. Ups. No, asi špatně. Takže na bombardéry prostě musíte útočit prostě a zkrátka úplně, ale úplně jinak. To je velké neštěstí. Ou, tak tady došlo k super sestřelení. Jedno z nejlepších letadel. KI-61 Hayen. Na svém ranku obzvlášť výborný letoun. Opravdu doporučuji. No a je to vyřízený, přátelé. Myslím si, že jsme prohráli. Když? No jo, prohráli. Konečně, konečně. No, tak jdeme do hangáru. No tak jste to viděli, ve třech hrách se mi poměrně dařilo, v té poslední pochopitelně s dvoumotorovým letounem se mi nedařilo vůbec, ale to se tak občas stane. Každý jednou uděláme chybu a nač si to nalhávat, myslel jsem si, že ho skropím dřív, to za A, a za B domníval jsem se, že mu zabiju toho zadního střelce. Bohužel, z nějakého mě naprosto neznámého důvodu. I když ty střelci, když ty rány šly prostě do toho ocasu, tak se to prostě nějak neuchytilo. Nevadí, já z toho nedělám závěry, budíš to, ale po naučení pro vás na bombardéra prostě tohle nikdy nedělejte. Vždycky nálet ze předu, po případě z boku, abyste eliminovali co nejvíce těch střelců. Já se s váma rozloučím. A mějte se hezky a někdy u dalšího videa opět se setkáme. Tak zatím ahoj.